Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 7, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Budeme vymalovávat na číselné ose políčka podle těchto příkladů, ale možná, že už jsem to zapomněl, trošku si to připomenu Matýsku. Jak to máme dělat? Vymaluj a napiš. Tak vyčeruješ? tušku a co budeš dělat teď? Počítáš červené kostičky 1, 2, 3 a k ním přidáváš modré, 4. A zelených je tolik, kolik je červených a modrých dohromady. 3 a 4 rovná se 7. Mhm. Takže jdeme na to. 3, takže tři na číselné ose 1 políčko, 2, 3 červené a čtyři modrá, jeden, dva, tři, čtyři a zelených je jako červených a modrých dohromady, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, Sedm. Výborně. Tři a čtyři rovná se sedm. My jsme tomu říkali žabí závody, že jo? Červená žába. Jeden skok a modrá žába. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest skoků. No a chudák zelená žába. To odskáče za obě dohromady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 a 6 rovná se 7. A zkusíme ještě jeden. 6 a 1. Tak červená žába. Jeden skok, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, tak jak je to tady napsáno v příkladu, a modrá poposkočí o jeden. Chudák zelená za červenou a modrou dohromady. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. 6 a 1 rovná se 7. Rozumíte? Vy to určitě dokážete, takže tady v tom prvním čísle vybarvěte a nezapomeňte dopisovat výsledky.